No, díky. Teď natáčíme nějaký video, jako tady Maru si pokouří. Jsme na vysílači u Lomce. Docela paráda. To dolů je to pěkná vejška. Koukneme na káru, vole, jak máme zaparkovanou. No, tamhle dole je. Tamhle jsou nějaký ty sady jejich. A já dostávám kočíka. To je zbytek. Jak se ti to líbí? Pojď to tam. Dělej, šipku. No, no vidíš. No. Dál ti to nový nedovolujou, co? Ne, to je to, co s